Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na hru Clash Royale a dnes se stalo něco mega. Těch čestek vlastně nevšímejte, čekám na opening, kde to chci celé otevřít. Bohužel dnes ráno, tak jsem omylem otevřel Giant Chestu. Mělo to být dvě Magical, dvě Giant, což bylo pěkné. Jedna Legenda by z toho možná i padla, ale tak teď je to bez Giant, takže na to ještě tak nějaký měsíc budeme čekat. No, máme tady dvakrát Clan Chest opening, dámy a pánové. By the way, až to moc strašně moc děkuju za to, že jsme se dostali do 1000 obratelů. Tím druhým účtem, který tu mám připravený, na kterém to za chvilku budeme motivírat taky. Tak, ho mám tady, jo. Takže z něj mi taky snad něco padne. Já doufám pro legendárku, ano. Upřímně, ostatní cokoliv je mi jedno. Epiky, možná Poison. To je tak asi, když bych si měl vybrat Epic. OK, dobře, beru Poison, to mám skoro na šestku. Takže, já doufám, že padne legendárka. Tak jo, Clan Chest to otvíráme. Dva epiky, 27 rarek. Mně se mi říkal, že tam byly tři. A možná se mi to myslím, ale fakt nevím. Dobře, otevíráme to. 1620 goldů, to si pamatuju už. Valkyrie, tak to je zrovna poslední věc, kterou používám. Bets. Taky vidíte, jak je strašně moc používám, že? Battle Ram, mohlo to být teda horší. Minion Horda. To je dobrý. Hog a teď prosím epic. Barbaři. Dobrý. A teď Skarma. OK, tak to taky nebyla úplně největší sláva. Dobře, někdo to něco chce? Co? Kde? Co to je? Tebe fakt nechceme. Jo, tady. Golema, dobře. Takže dám pánové, já si dám bitvu na mém účtu hlavním a potom se přesuneme. Nebo ne, mám tady Crown Chestu za minutu. No, víte co? Já jsem bitvu. B2, protože to už tady dlouho nebylo. Jo, já jsem vlastně v životě neměl na videu 2v2, takže tady ho poprvé uvidíte. A uvidíte, jaká je to bída. Já prostě nevím proč, ale já neumím hrát 2v2. Jo, jakože hra, zkoušel jsem to tak, že jsem se s někým volal. A takhle, tady to quick match, tak mi vždycky vyjde tak, že hraju s naprostými noobama, anebo jsou to lidi, s kterými mi nesadí deky. Já nevím, jak to popsat, ale prostě hraju s někým, kdo hraje bejdek. A to je úplně k ničemu ten člověk. A slabá baterie, sakra, že se to nevybije, no. Dobře. Jak můžete vidět, toto je můj deck, který používám extrémně dlouho už a jakože to zatím dobrý. Až na to, že tenhle season, tak jsem nedal 4000, no, bohužel. Ale hrozně moc lidí dneska. Tento season nedalo 4000, takže to je nějaký těžký, nebo já fakt nevím. Fireball už mám skoro na 9 a v ten moment už prostě budu dávat všechno na ní, jak nic, jo. To osmičkovej wizard padne, nedávě tam to tornádo. Dávě ho tam, ježiš, ty seš vodsas. To umře, než předtím, než si hitne. Tak. Dobrý, double O, zbytečný, tak tři elíky, možná dva. O, barbary, mám já barbary, nedávě tam najít, když já mám barbary. To je přesně ono, já se u toho 2v2 ještě víc naštvu, než to, čeho potom dostanu. Ještě u toho sudden death, to bylo takový nesmysl. Upřímně ten sudden death byl podle mě nejhorší challenge co teďka. To bylo hrozný, nehratelný a nebylo to o tom, jak kdo umí hrát. Ale kdo umí rychle cyklovat rakety a hogridery a goblin barely. Takže gratuluji Supercell za super challenge, tyjo, všichni si to užili. Teda, na sklanu, tak někdo dal dost, hypy dal snad 8 na podruhé, ale já prostě neumím cyklovat, jsem to noob, to přiznávám. Tady to je okay, můj klasický, takže se to dlouho rozbíhá, všechno vidíte, kolik času má ten lava hound, jo. Takový deky mám rád, že prostě máte hodně času. A nežádný spěchací deky, že ding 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 ding. To už mi prostě nepřišlo pomalu jako Clash Royale, co to bylo za... Proč tam tornadoval? Teď tady přiběhne Hawk. Super. Dobře, tak já děkuju moc za pomoc. 2v2, jasně. Spíš je to 1v3, protože ten můj tým mi to kazí. OK, dobře, uvidíme, jestli dáme aspoň jednu vězdu. Ježiš, já jsem mě odlákal toho Mindra, to prostě bude damage, no. Na tu mošketýrku nějak. Dobře, tak rozjedme. Proč ho dáváš najít tam, když se snažíme celou dobu rozbít tady tu stranu? To je jasný, že tady to už padne. Jasně, hoď tam ještě raketu a tvoje tornádo. Super, fakt. Fakt, tvoje dream teammate. Kam to do prdele házíš? Když to se nevyplatí tam házet jen tak. No, a ten lech nedá, hitne si. Jsem viděl taky. Dobře, no tak. Tak tam plesknu
Fireball, no on to není ve skutečnosti až tak hrozný zatím. Nevypadá to až tak hrozně jako většina soubojů. Teď na tom baby účtu, tak jsem potom, co jsem přijal, tak jsem prohrál asi 10 bitev, to byl extrémní bitev, jsem to propadl prostě o 300 trofejí. Netuším, absolutně jak to možné. Ale hrál jsem už prostě i proti levelu 8, už mám level 4. A máme to, vyhráme. LOL. Lock. A máme to. Well played. LOL. Nechápu, jak jsme tady s tím týpkem mohli vyhrát. Kognu se s vámi na Stats Royale. Za jak dlouho mám nějakou pěknou čestu, ale on vlastně ještě chvilku bude trvat, co? Stats Royale. O Silver, no tak to je mě nejoblíbenější. Co bych nelhal. Dobře, Stats Royale, tady mám. Ne, tady vlastně nemám ten svůj, ten, tady mám jinak. 8, G, J, J, 8, R, V. A jak si to krásně pamatuju. Refresh profile, pomám tak za 18 bych mohl mít tu. No, já myslím, že to můžu nechat. Doufám, že zatím dobrý. Já to tady střihnu, no a jsme ne, na dalším účtu, a.k.a. špatným účtu, a.k.a. noob účtu, nevím, jak to chce nazvat. Čau. Dobře, pánové, čas jsem zpět. Jsme na druhém účtě. Tipuj, že nejsem jediný, u koho dostalo za prd, co tady lidi psali, lidičky, blablabla. Jo. Takže asi prd. Na tomhle účtě už můžeme dostat podle mě dvě nejlepší legendy, nebo nejlepší jedna je Twitchka, ale do mého deku, který teď hraju. Takže vlastně za epiky mi teď hodilo. No tak ani jedno. Balón by byl v pohodě. Logoblin Barrel by šel. Jaká vička, prejenz, by tady, no to bude zajímavé. Tak, dostaneme tady hodně věcí. A hodně goldu, nebo je to tady? Wow, tady dostaneme, tím mám strašně moc věcí na náš level. Myslím, že máme jenom jedničkový Gianty a normálně dneska jsem měl ještě 1433. Jak hokej to klimu teď. Prostě ten log vypadá extrémně špatně. Hrozně jsem toho prohrál, fakt hrozně moc. Tak jo, dobře, otevírám to. Takže, goldy, jako goldy jsou vždycky pěkný, ale mega hodně goldu na to, jak jsme level. Hog Rider. Giant, konečně. Fireball mega jsem chtěl. Barbara Hanapne byl ukradený. Inferno Tower, no, mohlo to být lepší věci. Já už řekl, dostaneme legendu. To by bylo moc. Tolik archerek, OK. Jsem tam chtěl teda úplně nevěci, třeba ty miniony, ale to je v pohodě upřímně celkem. No. No. Můžeme to hodně upgradeovat, což je dobrý. Ten freeze mě zatím nějak nezajímá. Ale mě možná nebudu vylepšovat, já se tady snažím vylepšovat jenom pár karet, jo? Hog Rider je na jedničku jenom a navíc tady ho většina lidí easy scountruje. Takže. Giant na jednice, extrémní výdá, takže to aspoň dáme na tu dvojku. Fireballka určitě, to se musí upgradeovat, že jo? Na trojku, pěkný. Přemýšlel jenom X-Ball, to X-Ball se taky vylepší, tak mám hromadu goldů. Šup, šup, na kolikátku ještě. A trojka. A teď se tady možná můžeme koupit Goblin Barrel. Píka je lehce zničitelný. Skeleton Armou nebo X-Bowem, jasně X-Bowem, Inferno Taverkou. Takže koupíme Goblin Barrel. Teď mi tady přibyl, tak. Use. A místo toho, místo čeho použijeme Goblin Barrel? Teď takhle používám, jo. No. Barbary tady chci nechat. Já mám Barbaru nebo Skar... Já zkusím Skarmu odendat. Že ty barbaři vlastně dělají tu samou věc, jo. Ve svém deku, na tom hlavním účtě, taky mám barbary, hlavně proti elite barbariánům. Kdy vydělám možná to jméno elixír a nic tam zbyde. No, vezmeme bitvu. Jo, jakože upřímně nečekal jsem, že mi padne jediná legenda, takže mi nepadla. Ale jako mohl jsem doufat, že Kalenčan Goblin Barrel. Onak, vlastně tady to jsem za dny hraní, jsem to dal za 3 dny. A jako to není špatný, já spil volej za 3 dny, když jsem jí na svém účtě dělal tak měsíc a půl. Aha, on ten Goblin Barrel nedefendil, tady prostě ty lidi jsou divný, upřímně. Extrémně divný. Pokud jsem se neobětovat, aj jasně, teď jsem tam měl hodit ten, no. Trojkový s Arrows nezabijou 6 minionem, to už jsem taky. Tady to jsem viděl předtím. Já jsem radši hodil Fireball, protože. Nechápu, co tenhle týpe fakt dělá. OK, a teď jako co s ním udělat? Tohle bylo zajímavý, upřímně, ups, napíšu. A teď co dělá jako? Teď co dělá? 90% lidí tady v tom nechápu absolutně.
OK, mě to nevadí, když mi teď ta verka padne. A škodám se, že... A, OK, on hitne jednu do hlavní, to se mi nelíbí. Ale už to kašlu, jo. Já udělám comeback is real. Koukajte se na to, na ten kombo, na to kombo. Já to rašnu tady. Tam mám hodně málo, že to potom nějak dočistím v pohodě. Koukajte se na to. Ten nebude vidět. Týpek nebude absolutně tušit, co se děje. Co, vidíte? Jak net... Upst, Valkérku. Jako děkuju za Valkérku. A mu sunám ta verku. LOL! On si fakt nechal takhle sunat ta verku. WTF? OK, píkal si dvakrát, dnes jsme marný. Prosím, nehituj. Uf. Dobře, no. Budu to muset dohrát na dvě hvězdy, musí to být 2-0, jinak končím. Toho píku jsem tam neměl dostat a bohužel jsem nějak nestihl našetřit, nebo fakt nevím, co jsem tam dělal s tím Inferno Taverko, s tou Inferno Taverkou. Co to vypadá slibně pro nás. Ježiši Krista, level 6, a ty vole. A pak mají všichni prostě mnohem lepší karty. A hrajou s tím jak debilové. Bojím se, že ať zahraju Goblin Barrel jakkoliv, tak mi to prostě, jo. Dobře, Prince, OK. Můžeme muset použít tu Fireball. Boom. I když týpek podle mě tím... No a sakra, dobře, dobře. Dobře, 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 nesmí si hitnout. Takže tady to může zabít jakýmkoliv spelem. OK. Já bych se ani nedivil, kdyby vždy spel neměl. A sakra, víčka. No. Zkusím to uhrát na ty dvě hvězdy. Máme 20 sekund. Teoreticky je to možný. Máme dvě hvězdy. Máme dvě vězdy, dobrý, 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 zatím to není tak hrozný, zatím to není tak hrozný. A teď nesmím nic posrat. Nesmím nic posrat, dávám žádný splash damage kartu. OK, dobře, náklad se tady nechám Barbary. Doufám, že nečeká, že ten nějaký směl, že nečeká do posledních pár sekund. Prosím, ať to nemá. Yes! LOL! Já si srandu. On nemá ani spell, já se vám kouknu potom jeho deck. To absolutně nechápu, co to je. Tak se ukáž. Takže. Nevím absolutně, jak se čte jeho jméno. Má prostě lepší, mnohem lepší karty jak já. Šestková horda. A měl i menší rekord trofej jak já. On má vinu 274. A z toho Free Crown vinu má 249. Co to je za smysl? On myslí, že on furt, ale furt chodí na tři vězdy. Kdyby šel na dvě, tak mě vydá prostě, že byl overtime a má lepší karty, mě rozbil. To jsou prostě věci, tady v životě nepochopím a dělám, co dělám, já fakt nevím. No, dobře, dáme další bitvu, i když asi mi to k ničemu a možná bylo chytřejší jít na větší účet. A tady pozadí stream nějaký šejko. Takže už jsem radši zpět a hrajem proti level 5. To znamená, že by to nemusel být takový noob a hraje zajímavou, hodně zajímavou strategii, kterou nemám jak counterovat absolutně. Takže, OK, dobře, well played, napíšu rovnou, protože to zahrál týpek hodně dobře, mám po půlce ta verky. Mám zkusím ještě několikrát, OK, má dobrý, dobrý, tenhle týpek to bude hrát chytře, o, takže teď se musím taky zamyslet, a musím taky hrát chytře, chápete. Takže, Infernator sundá Bitdragona, a nikdy se nedává Bitdragon samotný, nebo teda, aspoň on to tak asi neudělá dobře. Já mám Arrows, to mám, že nemá na sedmičku, sakra, prostě potřebuji tu Arrows někde upgradenout, nevím absolutně, kde je mám brát. Stejně, ale tak dostanu zap, tak je vyměním, takže podle mě tak do tří dní už Arrows ani slyšet nebudu, ani nebudu chtít, protože Arrows nemám rád. Hele, možná teď nemám vystačit ty barbariáni nějak a dobrý, stačili, dlouho je zničit. Zničí i tutu, nezničí mašketku. Ale naše mašketa musí přežít, jelikož, jo, main tower, tak. Giant up se to asi nenarvu už, tak tam hodím Goblin Barrel. Tak, a well played. A jako co uděláš s těma goblinama? OK, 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 tady teď končí sranda veškerá. Dobře, tady dostanu přes držku tuhle bitvu. Tady dostanu přes držku. To je jako jeho Grider a Valkerka, jen tady tom levelu extrémně dobrá. My musíme jim hordu. A doví, co má za velký, jestli má nějaký velký spell, jako Fireball, tak končím hned. Já se znám radši Inferno Tower, protože vím, že teď něco přijde. Aha, dobře. To jsem mohl tušit, ale tak. Na tomhle mě rozbije prostě, to je jasný. Já bych rád počkal do Elixiru a nějak procycloval se ještě k tomu Goblin Barrelu, tady Goblin Barrel, dobrý. A teď zkusíme Goblin Barrel, mušketka, Giant, ale takový rychlý kamokový překvapko. Tak ne, dobře.
Tak ne, omlám se za šejka pozadí. Takže. Ty teda mekni, ty se koukněte na to, ty se koukněte na ten trik. Giant, mušketka. Ještě tam je Barbarian, takže máme Barbarian navíc, vlastně na tom, čím on útočil. OK, to nám dobil celkem dobrý kanon, ale to pěkně fireballnu. Taverka dole, ne? Taverka dole! Jak je tam, pánové? Normálně, já jsem profík. Jak se dálky mohu živit, jo? A pojď, zahni. Dobrý, a teď. Arrows, nepadne ta taverka, že ne? Dobrý, hezně vypadá slibně, hezně to pro nás vypadá slibně. A běž k tomu. OK, to se bojím těch goblinů tam, ty goblini jsou nebezpeční. My to možná fakt vyhráme. Tak dobře, jestli bude házet, a sakra, on tam teď dá hoga, jsme marný, rychle, šup. Yes! Ale je to taky druhý účet, Jake 2 se jmenuje, LOL! Tak tohle, to jsme jaksi zvládli. LOL, tak tohle bylo epický. Nechápu, jak jsem to mohl povíst. Asi bych měl říct, že ani tady ten typ nemá v deku spell. Jako, sorry hoši, ale... Já si myslím, že dva jsou ideální počet. A ty dnes jak dostanete Arrows a Fireball. Upřímně, ty tady máš místo čeho vyměnit. Na co máš velké rku, když už máš jeden splash damage v deku? Jako na co ti je Baby Dragon, když má na Valkérka? Ne, mě ten deck nějak nechápu, ale tak to už je asi normální a ten prince mi například úplně divnej. Když máš hoga už, proč mi ty prince jsou takový dva win condition karty, že jo? Tak k čemu mi tobě dvě? No, já myslím, že mám ještě čas na jednu bitvu, nebo kolik je? Dobrý, mám ještě jednu bitvu, poslední. Se na to dopadne jako ty minulé, to se mi nějak dařilo. Na tom to už mě to baví. Na tom velkém, je takové, že se snažím absolutně neto, nic neposrat a... No, chápete, jo? Dobře, tady máme, on jde na nás za 8 elixíru, takže musíme to chytře udělat, jo? My jsme dali za 9 elixíru, to znamená, že na tomhle musíme vydělat. A máme se na to vydělali hodně, protože s tím útokem máme vlastně zadarmo tu mušketku pomalu, bez jednoho elixíru, protože jsme na tom hodně vydělali. Jo, podezřelý ten, víte co myslím, nechápu proč to takhle někdo hraje, a hraje to extrémně hodně lidí. A se ptám proč, no jsem se trochu nezvat i tým. Rose a čekal, že tam třeba něco může dát. Dobře, za chvilku zkusíme mojí... Počkáme, až se tady druhou době ten elixír. A zkusíme zase Goblin Barrel, jo. Goblin Barrel je super věcička. Strašně mě to baví. Já si pamatuju, že asi úplně na začátku Royalka, já se zhraju úplně od začátku, prvního dne, co to bylo na iOS, tak to bylo tak, že Goblin Barrel, když spadnul, tak ubral 30 damage. Na to si pamatuju. Jestli někdo takový, to bylo úplně začátky. To bylo Goblin Barrel v té době, bylo. No, v těmi prostě byl úplně jiný Matrix, jo. Podle mě to bitvu taky vyhráme, jelikož týbek na to, že má, on nemá až o tolik lepší karty. Ona si upgradeoval pa všechno. Já teď asi budu ignorovat tu mušketu, tak prince úplně ne. Týbek asi upgradeoval karty, ne všechny na max, což se vlastně nevyplatí, nebo OK, když chceš mít větší level, klidně si ho měj, ale podle mě s šestkou bys prostě měl mít 1400 trofejí. Co to tady je za reklamu, jako to jsme si nedomluvili. Takže. Já takhle dám mušketýrku a koukám se na ten trik, jo. Sakra, to jsem tak tady nezvlád. Dobře, já budu se dát Giant jako tank, aby vlastně, chápete, aby vybral ten damage. Nechápu, proč nemohla ta verka jít nejdřív na jednu věc a potom na druhou. No, tady si jsme na tom prodělali a tak. No, nevím, počkat, přemýšlím. Nebylo to tak dost ne. Ale dáme Goblin Barrel a mušketku a ještě k tomu miniony, aby tak zrychlilo se, chápete. Píka? O čem ten týpek přemýšlí? Nohou? Vám, že nezní, nehity na tu, nehity. Škoda. Fakt jako hodně dobře zahraný. Fakt jako hodně dobře zahraný Inferno, to bude jako ty vole. To jako, tohle byl jiný Matrix. Co děláš s tou víčkou, pro boha? Do půlky jsem jí sebral. Co, jak je tohle možný? Kde se bere taková chyba? Dobře, ty mám Barbariány a ty si podle mě ne... Doufám, že si nehity, ne? Budu muset tady tak a... Co si hýtne, to je jasný, co si hýtne. Ale nás už to nemusí zajímat, jelikož máme krásnou výhru. No, a ačkoliv, pro, jak prostě hraje toho, jak hraje píku jenom na obranu. A well played, good game. Super, děkuji moc za pěknou hru. Na tomto baby už se mi to jak se nebaví. Je to sranda, no.
Paráda, já napíšu. Tak, tam zap. Easy win. Já myslím, že už mi takhle jde. Tak bych si mohl dát poslední bitvu. Co? Teoreticky, kdybych tady vylepšil všechny ty karty, tak mám level 5. No. Jakože, kolik mi chybí? 15, jo? Takže to už dostane jenom za tady těch 200, za 400, to je... Zbláznili. To je peněz, tak kam tu archerku bych mohl vylepšit už na kolikátku. Jakože, škoda, že jako common mi nepohle padnou minioni, barbariáni, no, mohlo to padnout lepší něco, no. Tak, hodíme si ještě na bitvu. On ten deck je celkem drahý, co takhle koukám, tam je hodně 4 elíkových, 3, to znamená, tam máme 3 až 5, no. A hrajeme proti levelu 6, takže má o nějakých 600 HP, na to bude víc, ty vole. No, to bude oříšek, já teď nemám absolutně s čím dát, takže splituji barbariány, on dal Valkerku a counter proti Valkerce jsou minioni, takže zase to je podobný týpek jako s tím hogem, co? No to je úplně jasný. Určitě zabijou mi určitě i tu myšku, mušketku. Normálně za chvilkou se začít hrát Tombstone, jakož tím, co tady lidé hrají, je fakt strašný. Ok, tenhle týpek to nehráš tak hrozně úplně. Tam Gianta, jako takový tank. Mohl jsem to zahrát určitě lépe, ale tak co už. A teď zkusíme Goblin Barrel. Teď nebo nikdy, teď nebo Goblin. A prosím, ať si tento, ať... Uf, dal, dobrý. To vypadáš tak hrozně, to Fireball, no a konečně se umře ta vička. To vůbec nebylo špatný. To vůbec nebylo špatný, ne, pánové. To tam po mě možná i viděl, ale jalík. No, to zase ne, vykecal, ale... Pojď za to, zahni, dobrý. Tady mám mít elixir trade a sakra. OK, já absolutně nemám co dělat. Tak to určitě well played. Tak, OK, tohle typek zahrál extrémně dobře. Pojďme to zhrál úplně náhodou a nějak tam nepřemýšlel, jako tady si všichni do nějakých 1500 trofejí dělají. A se Valkerka zajímavá, nechápu, proč nedáváš do zhruba a dávej někam sem, ale že co já s tím. Víme, co zahraje, dozvíme, co zahraje. A právě proto jsou mi přijde ty barbe, že jsou lepší než... Dobrý, snad Baby Dragona, to sejme prvního, OK. A teď já můžu jít. Žiž, kam střílí ta mušketka, dobře. A Barbary, no jasně, ty to nedefendnou, super. Tak to máme taverku dole a podle to prohrajeme. Budeme muset zkusit ještě jeden Giant Goblin Barrel útok, jo. Ale zatím Goblin Barrel, zatím Giant, ten by to chtěl plně Baby Dragona, nebo nějakou společný mič kartu. Ale zrovna ten... Ale já mám absolutně co udělat, a jinak mi se vede strašně moc, prohlal jsem si Elík, ale tak... Dobrý, teď pro ještě... No, přišel jsem ještě o Arrows, super. Kdyby tam nedal tu mušketku, tak mám taverku dole, což teda budu pomlouvat mě stejně, protože já jsem idiot. Jak jsem to tam dal, to inferno? Já jsem přifol, já jsem debil, dobře. Ten týpek se mě musí extrémně gebit. Já už jdu útok, já zkusím útok aspoň urvat jednu hvězdu, i když mě k ničemu, aspoň tak ze srandy, chápete? OK, to jsem jaksi nezvládl. OK, tak dobře. Protože ten jeden goblin, co tam udělá, rýmíč. No, dobrý, no. A kdybych jde posral toho, tak jsme to ještě mohli vyhrát, si myslím. Jež, já jsem volca celou dobu, to zvládám. Já vím, to je špatný slovo, ale není to tak hrozný. Jo. Teď tenhle konec, pane bože, no, pane bože, doufám, že se tam líbilo. Pokud jste like, pokud tady bude nějaký větší počet lajků, dám mi to měl najevo, že jste prohrál, jo. A se všechno ještě, nevěc, že musím poděkovat strašnému týpkovi tady Mikisovi, on dal 197 Kč, dobře, na mém hlavním účtě jsem dal jenom 150. Kolik to je? 7, ale kdyby se to spojilo, tak na tom nemám 87, takže teoreticky mám přes 200. Protože, že jo, tu dobu, co jsem hrál, tak bych asi taky dost pro mě hrál Royalko, takže, chápete. No, já se vám loučím a čau.